Lexi. I saw in you what someone once saw in me. Something that can't be taught. The makings of a Kingsman. Being a Kingsman is more than the clothing we wear or the weapons we bear. It's about being willing to sacrifice for the greater good. I hope you're ready for what comes next. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. For what is a man? What has he got, if not himself? Bohemia Motion Pictures uvádí. Chrissy, I gotta come clean with you about something. What? So I told you about my brother, yeah? I told you about the program he's forced to attend and how he shouldn't be there. Don't count your chickens before they hatch. Do you understand that? No. Something happened. I don't know exactly what. My brother's been arrested. He's being held at Rikers Island. You get killed in there. Sorry, I just have a client that walked in. We're good? You get another 10 grand, your brother will get out. Where are you? How much money can you get right now? Come on, bro. Oh my gosh. Are you kidding me? What do you think I'm doing this for? I don't want to get him out tonight. Don't be confused. It's just gonna make it worse for me. You ever do time before? Is your brother okay? Listen, I want you to come with me. Now you are gonna love it. This place where we are now can be a lot of fun if you let it. You're gonna have a good time. Mondjál, hogy mi támadott ma. Azt álmodtam, hogy szarvas vagyok. Nagyon éhes voltam. Velem volt a társam. Ittam a patakból. Maga állat volt az elmemben, ha jól értem. Endre vagyok, a gazdasági igazgató. Rácz Mária, minőségellenőr. Valit akar fogni, doktornő? Mondd, Lacikám, nincs valami rendesebb, arcszeszebb? De van.
maguk privát kis vicce érdekel. Akkor most mondja, hogy mit álmodott valójában ma éjjel. Én nagyon szépnek látom magát. Ezt nem hiszem el. Mi van összejöttek? Maga az érintés szokott gondot jelenteni, nem? De. Hát akkor az gyakorlója. Mit gondol, olyan könnyű nekem itt hülyét csinálni magamból? Belehalok, annyira szeretem magát. Én is nagyon szeretem. Můžu se tě zeptat na tátu? Jak se jmenuju? Garmadon! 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 No, když jste se spolu seznámili, byl táta už tehdy megapadou? No, bylo to takhle. Uchvátil mě. Měl spousty plánů, byl úžasně ambiciozní. Řekl, že chce dobít svět. Myslela jsem, že to myslí obrazně. Kdybych nepotkala Garmadona, neměla bych tebe. Přes den vyvrhel. Ahoj. Jeho táta všechno ničí. V noci hrdina. Ach ne, je tu Garmadon. Můžu na záchod? Vzduch je čistý. Žáci, pravý ninja ví, kdy má bojovat a kdy splynou se stíny. Kuku, kuku. Neskutečné. Tak jo, lidi. Jdeme na Garmadona! Mě nedostaneš, šelenej ninjo! Tak sleduj! Au! Odkud to přišlo? Ahoj, tati! Lloyde? Správně, ale jsem Lloyd, tati! Od týmu, který složil Lego příběh a Lego Batman film... Klid, Lloyde, nikdo nemá dokonalý rodiče. No jo, ale já mám pocit, že bych měl Garmadona poznat víc. Abyste pochopili svou budoucnost, musíte se vrátit ke svým kořenům. Tvůj otec byl taky ninja. Přichází epický příběh. Lloyde, slyšíš to? Probudil jsi neporazitelné monstrum. Mňautru. Dobru a tátovi. Jste připraveni riskovat za Ninjago život? Ninjago! Lloyd, Garmadon, Cole, Mia, Coco, Jay, Kai, Zayn a Mr. Wu. Takhle dobře už mi dlouho nebylo. Lloyd, žiješ? Jo, ale asi mám něco s rukou, je to špatný? Bojím se podívat, jak je to špatný na stupnici od 1 do 10. Řekl bych tak, 7 celých ruka fuč. Lego Ninjago film. Brzy v kinech. Ale mám tu jednou kluka, který mi pořád dává pusy. Adia. Ten. A ten. Já fakt nevím, proč mít dítě. Formálně jsem svobodný otec s jednou dcerou, kterou mám ve střídavé péči. Halo? Já to nepotřebuji. Je to důležité, aby tady prostě něco běhalo? Běhalo. Neumím svůj život naplnit ničím jiným než dětma. A věděla jsem, že jestli nebudu mít děti, tak prostě můj život bude bez smyslu. Rodina jako zmizela, akorát prostě vypadá jinak. To, že se lidi nevezmou, jako mají spolu děti, to je přece taky rodina. Jako rodina neznamená manželství. Kolik máš nevlastních sourozenců, počítal jsi to někdy? Nepočítal. Nezajímá mě to. Je důležitý otevřít téma nerodičovství. Ukazovat lidem, že se svět nebortí. Krev je voda. Krev není voda. A jo. Stejně dobrý rodič jsou dva chlapy, jako dvě ženský, jako chlap ženskou, jako matka s babičkou. Kdo je tady divnej rodič, já nebo ty? Nikdo z vás nebyl plánovaný. Byl to tvůj plán, mít tak početnou rodinu? Já děti nemám ráda. No. Jsme přemnožený, ta planeta to ani není schopná uživit. Jsem na to sama a to taky to funguje, no. Očekávat, že rodič nebude dělat chyby, je totální naivita.
ten okamžik, když tam figurují ty děti, tak mi to dává nějaký jako smysl, že to má nějaký jako pokračování, že to není jakoby konečný. Co se stalo? Já se ráno. My už jsme zvyklí, to je každých 10 minut. Já jsem jako malá holka, jsem si toužebně přála, abych byla na světě sama. Jen úplně sama, aby nikdo vedle mě nebyl, abych si mohla dělat, co chci. To se pamatuju. To byl můj sen. No a musím se to naučit. Žít jako s těma letama, ale hrát bych chtěla pořád. Ono to jde, už jsem to zkoušela. Sama samočička jako holubička, černá kotuha na papíři šmuha. Komu to máme vlastně říct, když tady není? No i to tak je. Komu to máme vlastně říct? On tady není. Komu to máme vlastně říct, když tady není? Ježišmarja, vždyť jsi přece režisér, ne? Jestli jsi z toho nevšim. Tak se těším, zítra hezky se vyspí a zítra. Jo? Nada, nada. Mama jedna. Je to rarita. Jsem jediná v Evropě. V těch letech, která hraje. No nemůžeš, Krista Pána! Ale je to dobrý, když sám víš. Tak to nebudu moc dělat nakonec. Vůbec nikdo za mnou nechodí. Mě to jedno asi teda. To ještě chvilku budu nebo nebudu. A nebo že bus. Všichni lidi pozná jednou to zoufalství takové. Tu beznadě. Sama sebe verná. No já ti to říkám proto, protože já vím, že s tím nemůžeš nic dělat, ale někomu to říct musím.